Že byl Tom Riddle za mladé jeden z nejlepších studentů na škole, vás asi nepřekvapí. Hlásá to nejen plaketa za mimořádné služby škole s jeho jménem, kterou najdeme v pamětní síni, ale i jeho mocná kouzla, která už jako Lord Voldemort využíval. Víte ale, že měl původně v plánu na škole vyučovat? Pokud ne, podrobnosti o tom najdete v tomto díle Potterovy hodinky. Než se pustíme do videa, chtěl bych poděkovat všem členům, co podporují finančně tento kanál, a jejich jmenný seznam jako vždy najdete na konci videa. Pokud se vám tvorba líbí, moc by mě potěšilo, kdybyste tomuhle kanálu dali odběr a tomuto videu like. Myslím si, že pro tohleto video a téma bychom mohli zvládnout i 3000 lajků. Co vy na to? Jak už jsem zmiňoval, mladičký Riddle mezi svými vrstevníky vyčníval. Nejen, že mu studium šlo extrémně dobře, jeho vzhled a chování mu dokázali získat přízeň drtivé většiny profesorského sboru. Příšerné skutky, co během života na škole spáchal, se mu navíc podařilo mistrně utajit a tak prošel 7letým studiem a zkouškami jako nůž máslem. Jen pro připomenutí, otevření tajemné komnaty mu prošlo díky Hagridově zálibě v akromantulích, až ho samo překvapilo, jak snadno se z toho vyvléknul. Navíc chtěla škola i ministerstvo událost uzavřít co nejrychleji, takže vyšetřování nijak neprodlužovali a byli rádi, že mohou označit viníka, byť nesprávného. Stejně tak mu prošly i vraždy rodiny Redleyových, včetně vlastního otce. Ty sice spáchal mimo školu ve vesnici Malý Vysánek, ale kdyby se na ně přišlo, nespával by nadále ve zmiozelské společenské místnosti, ale v celé askabanské věznice. Málo kdo také tušil, že Tom ovládá hadí jazyk a že už za studia přišel s ideou Lorda Voldemorta, smrti jedů a dosáhnutí nesmrtelnosti. Podezření pojal pouze Albus Brumbál, který měl informace i přímo ze sirotčince a od malého Toma samotného. Přinejmenším znepokojený musel jednoho večera být i Horácio Křiklan, když se ho Riddle vyptával na vitály. Buď jak buď, když opouštěl školu, jeho vizitkou byly nejlepší známky ze všech předmětů u NKU a ovcí, kromě toho byl i prefektem a primusem své koleje. Očekávali se od něj velké věci. Horácio Křiklan a další kantoři mu doporučovali práci na ministerstvu kouzel. Když se o něm ale doslechli později, pracoval v krámě u Borgina a Berkse. Málo kdo z nich ale věděl, že než toto místo Riddle přijal, požádal ředitele Dipeta o jinou věc. Nabídnul se jako učitel obrany proti černé magii. Tehdejší ředitel se s touto informací nedělil téměř s nikým. Konzultovali však s Albusem Brumbálem, který byl silně proti jeho přijetí. Ani samotný Armando Dipet se nerozhodl s Toma profesora obrany proti černé magii udělat. Odůvodnil to nízkým věkem uchazeče. Měl by přeci jen nabrat nějaké zkušenosti. Také mu ale sdělil, že pokud bude mít v budoucnu chuť učit, určitě by se měl ucházet znova. Proč ale Voldemort chtěl tuto funkci? I Albus Brumbál by potvrdil, že se teď budeme bavit jen o dohadech. O tom ale přeci jen bude dnešní Potterova hodinka. Je dost pravděpodobné, že bradavice přirostly Redleyovi k srdci. Tedy jestli se to vůbec dá říct. Tom nerozuměl lásce, ani ji necítil, ovšem škola čar a kouzel byla první a vlastně také jediné místo, kde byl někdo. Jeho úspěchy a schopnosti obdivovali spolužáci i profesorský sbor. Rovněž se mu dařilo si vytvářet kolem sebe komunitu obdivovatelů až posluhovačů. Nepochybně také měl prostor studovat černou magii z řady knih v bohaté bradavické knihovně a také ji později provádět. Školu měl prozkoumanou skrz naskrz, co kdyby ale našel i další tajemství, o kterých nikdo neví. To všechno zřejmě pána zla velmi lákalo. Navíc už byl moc dobře obeznámen s polohou a funkčností tajemné komnaty a jejího netvora Baziliška. Toho by tak mohl vypustit, kdyby se mu jen zachtělo. Možná by se pokusil hrát časem i ovládnout. Nemyslím si prostě, že učení jako takové byla nějaká velká motivace. S jeho schopnostmi jistě nebyl problém děti vyučovat cokoliv z obrany proti černé magii, aniž by se musel nějak zvlášť připravovat. Pochybuji také, že by nějak toužil vzdělávat budoucí generaci, obzvlášť když by žáky byly i děti z mudlovských rodin. Zřejmě ale viděl velkou šanci v něčem jiném a měl jiný cíl. Byl by schopný děti ovlivňovat, vštěpovat jim svůj pohled na svět a připravovat je na budoucí dráhu smrtědů, kterým by se nejspíše někteří stali. Vždy měl vzor v Horáciu Křiklanovi, který se svým klubem vytvářel nové vazby mezi studenty a sebou samým, ze kterých on i jeho žáci profitovali. Voldemort ale jistě měl daleko sáhlejší plány, než jen dostávat dárky a lístky na fanfarpál. Jelikož ale mladý Riddle místo nedostal, už se nedozvíme, jestli by tyto odhadované záměry uskutečnil. Myslel ale na to, co mu řekl Armando Dipet, a o místo přišel žádat ještě jednou, byť už zřejmě s jiným cílem. Bylo to o mnoho let později a ředitelem už byl zmíněný Albus Percival Wulfric Brian Brumbál. Právě jeho požádal Tom Riddle, tedy Lord Voldemort, o schůzku.
V tu dobu už se zvěsti o něm šířily, už se skutečně naplno stával tím, jehož jméno nesmíme vyslovit. Formoval armádu smrtijedů, někteří z nich na něj dokonce už čekali, než dorazí ze schůzky v ředitelně, zpět do Prasinek, do hostince u Prasečí hlavy. Jeho vzhled už také měl daleko do hezkého mladíka, který scháněl zboží pro obchod Virgina a Berexe. Kůže byla sněhobílá, působil voskovitě, nepřirozeně a jeho oční bělmo už bylo zřejmě natrvalo zarudlé krví. V tu dobu už měl za sebou vytvoření velké části vitálu a mnoho pokusů s černou magií na svém těle. Přišel s jasnou žádostí získat místo učitele obrany proti černé magii. Téměř okamžitě mu však Brumbál odvětil, že je mu jasné, že ve skutečnosti mu o pozici vůbec nejde a snažil se pochopit, proč Tom, jak mu proti jeho vůli říkal, přišel a co s tím sleduje. Albus si moc dobře uvědomoval, že jeho protějšek sedící v křesle za stolem nepočítá s tím, že by jeho žádost byla přijata. Dobradavec by se zrád vrátil, ale učit se ti nechce o nic víc, než se ti chtělo, když ti bylo 18, zaznělo z Brumbálových úst. A schůzka tak velmi rychle skončila. Jeho druhá žádost už se ani zdaleka neblížila jeho plánům, když o stejnou věc prosil Udipeta. Tehdy jeho záměr v Bradavicích zůstat byl poměrně zřejmý. A já skutečně předpokládám, že tam chtěl nějakou dobu vydržet, ovlivnit jistou generaci studentů a následně to využít ve svůj prospěch. Také to usuzuje Albus Brumbál. Tentokrát však ani on neodhalil jeho bradavickou návštěvu. Byť pán Zla skutečně nepočítal s tím, že by to místo mohl dostat, zkusit to stálo za to ze dvou důvodů. Jak víme, jeho cílem byly kromě nesmrtelnosti i trofeje. Ty, které kradl v dětství od svých spolubydlících ze sirotčince, vyměnil za předměty zakladatelů školy. Když vcházel do hradu, 3 ze 4 nejslavnějších předmětů už měl v moci. Pohárek a medailonek ukradl Hepzibě Smithové, kterou také zavraždil, a diadem Rowveny z Havraspáru objevil na základě informací od šedé dámy ve vykotlaném stromě v Albánii. Právě tento předmět nesl sebou a jeho cílem bylo ho na hradě ukrýt. Svým způsobem to bylo geniální. Přímo před zrakem Albuse Brumbála přinesl do hradu vitál a ukryl ho ve skladišti, které se objevuje v komnatě nejvyšší potřeby. Voldemort se domníval, že je jeden z mála, možná jediný, kdo o tomto místě ví. Byť nevěřil tomu, že mu Brumbál místo nabídne, kdyby se tak stalo, měl by možnost získat i poslední slavný předmět, meč Godrika Nebelvíra, který nakonec jako jediný ze zmíněných předmětů zůstal neposkvrněný černou magií. Jak by Voldemortova učitelská kariéra probíhala, můžeme tak jen odhadovat. Myslím ale, že jeho úmysly byly skutečně takové, jako jsem ve videu říkal. Změnit myšlení vybraných studentů, nejlépe většiny, se kterými přijde do styku. Měl by možnost prozkoumat každé zákoutí, ba dokonce otevřít tajemnou komnatu. Nikdy se ale nedozvíme, co by se skutečně dělo, kdyby na jeho žádost Armano Dipet nebo později Albus Brumbál kývnuli. Já doufám, že se vám dnešní video, kde jsme tak trošičku se pokusili rozebrat, co by se tak zhruba mohlo dít, kdyby pán Zla měl místo na škole čar a kouzel v Bradavicích, líbilo, a pokud ano, tak odkazuji na někde začátek videa, kde jsem vás prosil o odběr a like, rozhodně by mě to velmi potěšilo. Teď už mi nezbývá nic jiného, než doufat, že pokud teda to video bylo tak dobré, takže by vás mohlo donutit se vrátit a že my bychom se tady mohli spolu setkat znovu u nějakého dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo vlastně jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel.